Nový sčítač chodců a cyklistů v Podolí pomůže lépe zmapovat, jaké kvantum lidí po místním nábřeží projde nebo projede na kole. A to díky čidlům, která jsou umístěna ve sloupku nedaleko. Na displeji pak přibude číslo buď ve skupině chodců nebo cyklistů. To sčítání pěších je založeno na registraci tepla, které vydává lidské tělo, a vlastně cyklisté jsou potom registrováni pomocí indukčních smyček, takže změny elektromagnetického pole, čili nikdo se nemusí obávat toho, že bude nějakým způsobem nahráván nebo že je pořizován nějaký zvukový obrazový záznam. Kolem jdoucí se tak mohou přímo na místě podívat, jaké číslo přístroj zobrazuje v daný den, ale sčítat bude i počet za rok. Díky tomu bude jednodušší se přizpůsobit potřebám bezmotorové dopravy v této lokalitě. Ten podíl cyklistické dopravy a pěší dopravy v Praze je velmi vysoký a oproti tomu peníze, které se dávají do pěší a cyklo dopravy, byť jsme navýšili velmi razantně peníze na opravu chodníků, i do cyklostezek nových jsme dali přes 100 milionů letos, tak přesto všechno, aby si uvědomili, že to je velká řádka lidí. Přístroj kvituje i starosta Prahy 4, který si ho také hned sám jako jeden z prvních vyzkoušel. Podle něj je místo adekvátní, jde totiž o velmi frekventovanou cyklistickou tepnu. Tady se sčítá už 10 let, ale je to sčítání vlastně jenom pro odborníky, který doteďka veřejnost si musela složitě vyhledávat na internetu, a dneska vlastně každý, kdo tu projede na kole, anebo dokonce i projede autem, tak to uvidí. Já doufám, že i pár těch lidí z auta to motivuje a dá jim nápad, že by tady mohli příště do práce na kole. Zařízení má v sobě novou počítačovou jednotku, která umožňuje informace zasílat přes datovou síť. Podobnou má zatím jen zařízení kdesi v Turecku. Sčítací panel na místo dodala nadace partnerství. Jan Varga, Televize Praha.